právě přistál. Každou minutu se na světě zasnoubí 4,5 tisíce párů. A všech těchhle 9 tisíc zoufalců má pocit, že jejich vztah je naprosto jedinečný, dokonalej. Ale není. Kromě nás dvou. A to jenom díky tobě. Mary, děkuju. Neděkuji, našel jsem ho v letadle. Hodíš mi prosím tě rovnou do práce? To tě musí tak honit. Oni by byli nejradši, kdybych se... uměla rozčtvrtit. Chudáčku. Den, pane řediteli. Zatím ne, Duvku. Zatím ne. Děkuju. Nazdár. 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 Co je? Nic. Počkal jsi na ní? Ho? A? Mohlo by to vypadat divně, že jsem přijel zhora a teď zase mířím nahoru. Prosím? No, že logicky bych měl vystoupit v přízemí. Pokud bych ovšem nemířil do sklepa. Naschledanou. 6. patro. Už to, že jsem na něj promluvil, je snad úspěch, ne? Ohromnej, pokračuj tímhle tempem a na starý kolena si možná vezmeš. Já když ji vidím, tak mi napadají samý nepoužitelný věty. Tebe nemá co napadat. Já vím. Proč má člověk pocit, že musí být za každou cenu originální? Najednou to umí. Mě se v ten moment úplně zavařil mozek. Potřebuješ mozek k tomu, aby si dýchal? Asi ne. Potřebuješ. Ale nemusíš na to myslet. Potřebuješ mozek k tomu, aby si zbalil Natálii? Potřebuju? Nepotřebuješ. To zařídím já. Aha. V čem je to jiný, než cpát lidem pojistky na auta a na chalupy? Je to to samé oblbování. Fráze jsou naučené, jenom trochu jiný intonace. Hlavně nesmíš improvizovat, to ty nesmíš. Jenomže já jsem ani v tom terénu nebyl nic moc. Mě šlo spíš likvidovat škody a tak. Já jsem asi hlavně kancelářský typ. Na co čekáš? Až bude někdo z těch vlčáků rychlejší? Jako ředitel pobočky už na tvůj výcvik nebudu mít tolik času. Ty budeš ředitel pobočky? Samozřejmě. Puchmajer jde od září do důchodu, ty to nevíš? To vím. No, ale to by se to řekne. Umíš to s ním a... Umím to samý, co ty. Ale striktně dodržuju, co? Systém. A systém mi to co? Systém ti to vrátí. No jo, ale co svědomí? Výborný nápad. Pro mě s mlékem a bez cukru. Jo. Bez cukru, bez cukru. Marie. Snídaňka.
Já nikam nejedu. Zavolej tam, že dávám výpověď. Nestihneme to. Pojď. Mary. Ty lenochu. Soňo, to jsem. Mary, to nestihneme. Tohle vůbec nestihneme. Tak jo. Pa, pondělí. Co je? Poleď taky. Mary. No, letadlo je kamarád. Promiň, ale... Víš, jak je teď v Londýně krásně? Autobusem kdykoliv, jo? Ale teď to nejde. Nejméně 6 dětem hrozí propadnutí. Chápu, škola volá. To je silnější než volání divočiny. Pa, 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 pa. Prosíme všechny cestující letu číslo 856 do Londýna, aby se neprodleně dostavili k východu číslo 9. Poslední volání na let číslo 856 do Londýna. To je výborný nápad. Jo. To musíme někdy rozhodně. Pondělí. Jako tohle pondělí? No. Proč ne? V tuhle dobu bývá Hamburg nejhezčí. No tak super. Super. Jo, já jenom, že teď tam bude konference. Jaká konference? Obrovská. Mezinárodní. Celosvětová konference pojišťoven. Pojistitelů, pojistníků, poškozených. No a čemu to vadí? Čemu? Já jenom, že bych se ti nestihl věnovat. Tak já bych si tam vzala práci sebou. Přes den bych dělala retuše na ten kalendář. Večer. Večer? No, večer. Pardon. Máš hlad? V lednici, myslím, není nic. V pohodě, já musím stejně hnedka do práce. Jo. Takhle brzo, budu se mnou popeláři. Už to, že nemusím být v Hamburku celý týden, je od hloubkého ústupek, miláčku. Já jsem myslela, že se ještě trošičku zdřímneme. Já bohužel až večer. Hele, a nezatáhneš, prosím. Ano. Děkuju. Já založil bys pračku. Já to potom pověsím, přísahám. Ano. Tak nechoď. Musím. Pa. Jdeme na to? Proč má člověk pořád pocit, že musí být za každou cenu originální? Mohl bych třeba předstírat, že s vámi potřebuji probrat nějakou pracovní záležitost.
Mohl bych to dokonce zařídit tak, že byste mě sama v té věci kontaktovala. Ale já to neudělám. Zvu vás na večeři. No, příště na ostrov. Marti? Marti? Jdu na ten nasek. Na co? Na server, taková ta krabička, bliká. Paní Marta to chtěla nastavit. Jo, tak podál. Heslo je... Není třeba. Ale je to zabezpečený. Bylo. Dáš si něco? Máte kakao? To asi těžko. Kousek čokolády? Co něco zdravějšího, třeba mrkev? Ahoj. Ahoj. Yeah. Čau. Eriku, ty jsi to nastavil? Jsi bůh. Já vím. A ty jsi taky skvělej. Já jsi to pověsil, abych to udělala. O tom nepochybuju. Proč tady bydlíte jenom 3 dny v týdnu? Protože pojišťovna, pro kterou pracuju, má ředitelství v Hamburku. Že máte na kufru cedulku z Varšavy? Miláčku, nemáme tady nějaký kakao? Let 326 z Varšavy. Před 2 lety. A nějakou čokoládu. Jak to tam bez toho můžeš vydržet? Co mi povídej? Prostě Němci. Všechno pintlich, samý nudný úředníci. A úředniče? Prosím tě. To je strašně sterilní prostředí. Například tohle se válelo na podlaze. Nekecej. Ty vole, ten je super. A uvědomuješ si, že další krok je dítě? Myslíš toho tlustýho hekra pod náma? Jsi blbej. Miláčku, dítě se sluší mít až po svatbě. Tak se vezmeme zítra. A nebo pozítří. No já, nebo v pátek mám taky volno. Pokud mi nepřiklepnou babiččin byt, svatba nepřipadá v úvahu. Prostě mě nebuď paranoidní, kdy teď nemáš ani cedulku na dveřích. Ale ve Varech jí mám. Kdybych si tě teď vzal, babiččin byt by byl v hajzlu. Dáme si deci? Jo. Ahoj, miláčku. Až doteď jsem měl jednání. Já jsem příšerně ukálný. No, tak si odpočiň, jo? Marie, jsi v pořádku? Jo, to je jenom ten taxikář, víš, jede příšerně. Marku, jsi v pořádku? To je z ústředí moje hamburská taxikářka. Taxikářka? Hamburská? Londýnská. Mhm. Proč ti teď volá taxikářka z Londýna? Sekretářka. Samozřejmě, že sekretářka z Hamburku. S kým to tam mluvíš? Se sekretářkou mluvím. Ona umí česky? Ona umí česky? Uršula, let me call you back, OK? Proč na mě mluvíš anglicky? Proč na ní mluvíš anglicky? Ich weiß nicht, Uršula. Ich weiß nicht. Auf Wiedersehen. Ja?
Mary. Mohl bys mi prosím... Mohl bys, prosím tě, aspoň někdy umyt nádobí. Sorry. Na zdraví. Kanka bude. Do šestého. Proč má člověk pořád pocit, že musí být za každou cenu originální? Mohl bych třeba předstírat, že... Porucha. Ho? Nečkejte příchodu obsluhy. Co byste mohl předstírat? To ale, že vás si pozvat na večeři, ale neudělám to. No, proč byste to předstíral? No to, protože chci, abyste mě sama v té věci kontaktovala, jo? Mám vás pozvat na večeři? Ne, vůbec ne, ne. Ho, já... chci s vámi probrat jistou pracovní záležitost. Jakou záležitost? Nevíte, kde je příští porada? Šesté patro. Poslední volání na let číslo 457 do Hamburku. Tak co, Mary, jaký byl let? Strašný. Při přistání to hrozně házelo. Já tě obdivuju, já bych do toho vůbec nesedla. Ale prosím ne, tě, ne. Každé letadlo má 8 nouzových východů. 2 vepředu, 4 po stranách, 2 vzadu a ve velkém nebezpečí ze zhora spadne kyslíková maska, takže se není vůbec, ale vůbec čeho... Mary! Mobil. Co děláš? No musíme jí pomoct. Zbláznila ses? Přeci nenecháme se s tím dřít, ne? Ale já strašně spěchám, musím do školy. Teda ty musíš do školy. Ale to je na 10 minut. To se nesmí takhle couvat. Pozor! Jejda. Podívej se na ní. To je nějaká bulharka. Zastavíš, vyskočí jich z příkopu dalších 5, mě znásilní, tebe okradou. Prosím tě, má pražskou značku. Marto, já ti to zakazuju. Marto? Marta je sekretářka. A teď jsi říkal, že se jmenuje Uršula. Marta Uršula je to polská katolička. Polská? No, v Londýně jiný sekretářky neseženeš, tam je to samá Polka. Prostě zástupy, kolony Polek. A. Já mám strach. Pojďme domů. Prosím tě, pojďme domů. No, vidíš. Hm? Ježišmarja, to je skvělý. Dobrý den. No, vidíš. Šup, šup, šup. Dobré jitro, pane řediteli. Zatím ne, Hájku. Zatím ne. Je, děkuju. Mimo provoz. Už zase. Vypadl okruh. Ale Tufek na tom dělá. To jsem hned klidnější. Nazdar. Nazdar. Jak to takhle můžeš pytlíkovat už skoro rok? Evidentně můžu, když ty už 2 měsíce jenom cívíš z okna. Musíš být pořád ve stresu, že to praskne, ne? Pořád obyma lžeš? Co pak ty nelžeš? Jo, promiň.
Ty vlastně nikoho nemáš. Ale kdybych měl, tak lžu jenom ty jedný. Celý život. To si teda charakter. Ahoj, Marti, jak jsi dopadla s tím kolem? Jak to víš? Co, jak vím? No, jak víš, že jsem píchla? Promiň, prosím tě, miláčku, ano. Ursula, sagen Sie, Herr Glaubke, lassen Sie mich einen Augenblick, Entschuldigung, ja, danke. Promiň, prosím tě, ta konference je šíleně hektická. Glaubke je úplně nepříčetný. Na co jsi to ptala? No, jak víš o tom píchlém kole? Boris mi to zavolal. Jaký Boris? Jaký Boris, jaký Boris? Kolega z práce, z Prahy, viděl tě cestou z letiště. A on ví, jak vypadám? Samozřejmě. Mám tady na stole tvoji fotku. Teda tady i v Praze. Na obou stolech. Počkej, kde ti volal? Hned, jak tě viděl. No ale to už jsi přece musel letět. Napsal mi SMSku. Vozí na letiště svoji milenku. Představ si to. Vypadá jako nevinátko, ale nezdá se. Táhnou to spolu už skoro rok a jeho manželka? No ta vůbec nic netuší. Cynik. No já ti zavolám, až to tady skončí, jo? Pa, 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 pa. Počkej. Na tom večírku tě dneska potřebuju koncentrovanýho. Jasný? Zase tady máte schůzku menzy? Nech toho. Doučování ve škole je pro tyhle děti strašně stresující. No, což reálný život potom není, viď? Mm. Dobrý. Ahoj, Eriku. Vy se znáte? Samozřejmě, že se známe. Ale Erik u nás ještě nikdy nebyl. Že ne, Eriku? Jak to, že ne? Byl tady. Mockrát, že jo, Eriku? Jedli jsme spolu v kuchyni čokoládu a... Ty jsi dal Erikovi čokoládu? Samozřejmě. Erik je diabetik. To já samozřejmě vím. Ty to víš? Jistě. Proto jsme jedli dia čokoládu. Z té krabice po dědovi. Jinou totiž nesmím. Nebo ještě jí tam pro tebe zbyla spousta. Tak šup, Eriku. Matematika. A co ruce, Eriku? Nebyl bych já dobrý táta? Říkej dvakrát. Ano. Ani o tom necekneš, jasný? To bude drahý. Smradé. Tak, tady to máš. Chybí nejméně polovina věcí. Víš, kolik je v tom cukru? Cukrovka není sranda v tvém věku. To určitě není, pokud ty nemáte jenom kvůli tělocviku. Takže ty nemáš... Jak jsi to? Zmínil jsem v databázi výsledky svých krevních testů. Takže, každou sobotu ve skřínce plynoměru najdu kompletní balíček podle tohodle seznamu. Jasný? Jasný. Nemám z toho dobrý pocit. Vykašli se na pocity. Pokus omyl, pokus bingo. Je to jak hrací automaty. Akorát tady riskuješ jenom trochu ostudy. Pokud za ní nezaplatíš útratu. A to je to poslední. Já mám strach, prosím, že... Prosím tě, Borisi, poslouchej. Podívej se na mě. Mohl bych mezi těma dvěma lítat, štvát se jako pes a nic z toho nemít. Ale já si to užívám. No dobře, ale já ji mám rád.
To já je taky. Tobě. Vážně. Ale začátek s Martou, to bylo něco mezi nebem a zemí. Permanentní, nikdy nekončící večírek, splenutí duši. Pak už mi to začalo trochu vadit, ta její roztomilá ležérnost. No vlastně už mi to docela sralo. Já vlastně vůbec nevím, jak by to dopadlo, kdybych nepotkal Soňu. Byla taková klidná, vyrovnaná, empatická a pozorná. Dávala člověku pocit domova. Domova v tom nejlepším slova smyslu. Proč jsi teda s Martou nerozešel? To mě ani nenapadlo. Soňa nám ten vztah tak nějak zvláštně upevnila, tak jsem si říkal, když ten systém funguje, nebudu do toho rypat. Ying a Yang taky nikdo nespochybňuje. No počkej, ale Ying a Yang nejsou Češky. Prosím tě, podívej se, kolik párů se každou chvíli rozpadne. Někdo tu statistiku zachraňovat musí. Třeba vůbec nepřijde. Ale přijde. Dobrý večer, pane řediteli. Večer. Ještě to není oficiální, tak o tom nemluvte, Hájku. Ano. Jako první dám doletě vás na vrátnici. A nestačila by nová televize? Placatá. Marku, možná, že na firemní večírky nechodí. Když je pozvaná, tak přijde. Jak víš, že je pozvaná? Protože jsi pozval. Já. Dobrý večer. Dobrý večer. Dáte si s námi skleničku? Ráda. Představíš nás? Jistě. Marek. Natálie. Boris. Boris. Máte nádherný outlet. Vy zase originální styl. Styl. E-mail. Aha, no, Boristická Slepická. Zavináč pojistovna Vastecká. Ne, já myslím ten e-mail, co jste mi poslal. Jaký e-mail, já? Jo, aha, ten e-mail. Dlouho jsem se tak nepobavila. Aha. Vlastně ten e-mail způsobil, že jsem vůbec tady. Vážně. Omluvíte mě? Jistě. Co jsi to pro Boha napsal? Čím míň víš, tím líp pro tebe. Drž se zpátky a všechno nechej na mě. Musí jen počkat, až bude na mol. Na mol. Natálie? Přátelé, tento nektar vyžaduje delikátní zacházení. Viděl jsi to? Co? Jsi to neviděl? A co? Evidentně to víno tajně vylejvala. Říkala, že jí táta má na Moravě sklípek, tak proto má takovou výdrž. Je ti líto. Já ale nemažu ní šanci. A buď rád, když se to dá za práci takový vztah. Něco koupíš jedný, musí to mít druhá. Co jak děti? Jak to musí, vždyť o sobě neví. Vždyť já bych to nepřinesl přes srdce, ty svoje holky šidit. Ale vždyť tě šidíš. To jo, ale spravedlivě. Hezky 50-50. Ale jedno to stejně musí prasknout. To ty dřív zbalíš Natálii. Aha!
co děláš doma? Jsem doma. Sluníčko, sluníčko. No jak to, že nejseš v Hamburku? Glaubke. Co Glaubke? Glaubke mě poslal zpátky do Ahy. Uprostřed noci, prdele! Ne, už odpoledne. A proč jsi spal oblečenej? Večírek u Borise. Glaubke tě poslal do Prahy kvůli večírku u Borise? Boris je velký zvíře. Je to podílník. On mě má úplně v hrsti. Počkej. Ten Trouba, co je s tebou v kanceláři. Přesně ten. Je to Glaubkeho synovec. Proteční rychlokvaška. No ale... Však mě šikanuje? Já vůbec nevím, co by se stalo, kdybych já nepřijel. To vůbec nevím. A co slavil? Slavil strašně. Počkej, ale co slavil? Svatbu. A... Představ si, on se ženil. Jo. No. Teď jsi mi říkal, že svoji ženu podvádí. Bývalou ženu, ano. Protože se brali tajně, znovu. A ta Milenka co? Co? Ta Milenka, a ta to neví. Chuděra, si to představ. On jí naslibuje hory doly. A pak jí odkopne kvůli svý bývalý ženě. Proč jsi mi nezavolal? Jsem se taky mohla vylejt. Miláčko, ale já ti volal. Nevolal. To není možný. Nic tady nemám. Moment. Miláčku, můžeš mě prozvonit, prosím tě? Ty se zase ztratil? Sýčko, momentík. No, vidíš, on mi vypadl, když jsem odemykal. No, Mari. Kdo to byl? Já nemám tušení. Odkaží. Úplně to ignoruj. Teď má tvůj mobil. Takovejch je. No, ale pořád to vyzvání. Prosím vás, okamžitě to položte. Mari, odkaží. Tak s touhle, jo? Co si to dovolujete? Co si to dovolujete? Prase, promiň. Víš, jaký jsem o tebe měla strach, než to zvednul ten taxikář? Vidíš, jdem v taxiku. Co je tohle za ženskou? Prosím, já s tímhle dobytkem žiju. No tak jak vidíte, tak žije se mnou. Takže bych vás poprosila, abyste laskavě vyfičila. Laskavě vyfičte. No. Mari, ale... Mari. Stejný křeslo, stejná pohovka, stejná lampa. Ten stoleček. Třeba obrázek je jiný. Jak jsi to chtěl řešit o Vánocích? Na polívku u mě, na kapra tady, paní. Jak bys to řešil? No, jak? Žloutenku, prostě bych si zajistil podezření na žloutenku a svátky bych byl na infekčním. A ty bys kvůli tomu trčel celý Vánoce v nemocnici? Tak kde bys teda byl? Na horách ve Špindlu. Hajzo! Ty mlč. Komu tykáte? Tobě, Barbíno. Marto, klid. Ty drž hubu. Můžeš mi říct, na co tě tahle ta šmudla utáhla? Mně je vás líto. Šlapko. Chuděro.
To se na to šukání nemohl najít aspoň někoho s maturitou? Jozis, tak ono to nemá maturitu. Soňo, promiň, ale Marta byla první, já jsem tebe si našel až potom. Čumko! Aha, tak proto jsi byl tenkrát takovej ubožák. Marto, klid. Marto, klid. Marto, Marto, Marto. Co máš dál? Okay. Ne, jsem klid. Já jsem naprosto klidná. S Bohem. Takže jedinečný vztah, jo. Marti. Vypadni. Co je dneska za den? Sobota. A nemá být náhodou tamhle u plynoměru balíček? Je tam? Není. A ani nebude. Klidně práskni, Burčíku. Jo, tada, tada, tada. Bim, bam. Čau. Čau. Co tady děláš? Prasklo to. Ne. Děláš vajíčka? Jo. Už dal? Jasně. A, hele, já teď momentálně nemám. Co? Rohlíky? To nevadí. A, ani kafe? Čaj máš? No. Mám, ale... Vlastně, já mám jeden použitej pytlík. Borisi, co se děje? Nic. Ahoj. Ahoj. Jak jsi si dostal? Prošli jsme se. A co jsi nakecal? Pravdu? Pravdu? Hm? To není možný. Je. No. He, tak se měj hezky. A v pondělí v práci. Hm? Čau. Čau. My name should be trouble. My name should be woe. For trouble and heartache. Is my name. My life has been empty. My heart has been torn. It must have been raining the night I was born. Yes, lonely, lonely blue boy is my name. Well, I'm so afraid of tomorrow. And so tired, so tired. Oh, cool. Mà lên một người nghe nhá. They say that love is the answer. But love never came my way.
writing this letter to someone unknown. So if you should find it, and if you're alone, well, lonely. Ahoj, Marti. Musím s tebou mluvit. Tak dobře. Is my name? Ahoj. Děkuji. Děkuji, že jsi přišla. Pardon, nějaké přání, prosím? Vodu jemně perlivou. Nestrašný. Já celý život hledám ideální ženu. Když ji najdu, tak jsem konečně šťastný a pak... Pak z ní uděláš debila. Ne, to ne. Já to měl tehda hned ukončit. Ale já jsem se bál o tebe. Vždyť o mě nevěděla? No právě. A to bylo taky to jediné, co tě chránilo. Víš, ona má, hlavně když se opije, ukrutnou sílu. Takovou zvířecí. Jsem se kolikrát musel před ní zamknout. To bylo regulérní domácí násilí. Volal jsem ji na takovou tu linku. Bílý kruh bezpečí. Pak jsem se trochu styděl, tak jsem zavěsil. Mě ale nepřipadla nějak zvlášť agresivní. No to si ji neviděl nahou. Takhle to nemyslím. Víš, ona má... Ona má po těle takový různý jizvy. Já se bojím, jestli byla dřív to. To. Chlap. Ale já už tě dál nemůžu do té bažiny stahovat. Ty musíš začít nový život. Musíš si najít někoho lepšího. Já si tě nezasloužím. Takže zůstaneš s ní? Já musím. Abych tě ochránil. Dobrý. A teď ty byty. Ty byty musím prodat. Mě to tam všechno připomíná tebe, nás dva. Ty byty, to je zlo. Ty byty musí prostě z domu. Co je? Prosím. Děkuju. Ty byty. Ježi. Můžeš se volat na bílej vole kruh bezpečí, tak já jsem byla chlap. Marti, já jsem to řekl jenom kvůli... Čemu? Se mnou jsi měl sedat v 6, tak co by si mi řekl, že Soňa je bláznivá jehovistka, která pije vlastní moč, nebo co? Hajzle. Soňo. Pardon. Takže, ty si myslíš, že nás po tomhletom všem můžeš takhle jednoduše opustit? Chceme to tak, jak to bylo. Víceméně. To si děláte srandu. Až doteď to fungovalo. A to jste o sobě nevěděli. No. A teď o sobě víme. Čau. Ty někam jedeš? Do prdele jedu. Přespávám v botelu na Vltavě. Já se houpu ještě teď. Proč přespáváš v botelu? Buď to budeš poslouchat, anebo táhni. Vyhodili tě. No jasně. Chápeš to? Já jsem do těch bytů vrazil všechny svoje prachy. A máš na to nějaký papír? Máš? Máš? Co myslíš? Nemám. A sakra. Protože nesmím. A proč? Čekám na privatizaci bytů po babičce. Ve Varech. Kolonáda. 130 metrů čtverečních.
než mi ho překlepnou, tak oficiálně nesmím vlastnit žádnou nemovitost. Chápeš to? No, prostě ty byty, ano, to jsem posral, jsou napsaný na ty dvě svině. A doha je. A co budeš dělat? Až mi povýší. Žádný motel. Okamžitě se stěhuju do Four Seasons. Najmu si nejlepšího právníka a těm dvěma hyenám. Těm dvěma hyenám nezbyde ani kartáček na zuby. Promiň. Prosím? Ano, u telefonu. Ano. Ano. Děkuju. Generální. Od září budu ředitelem pobočky. Jo! Já vás tady fakt nechci otravovat dlouho. Přece tě tvůj kamarád nenechá spát pod mostem. Nechci vás rušit. Tady rušit? Vůbec o sobě nebudeme vědět. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain, well, it still remains within the sound of silence. In restless dreams, I walk alone. They are in danger of disappearing. Narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turn my collar to the cold and damp. Oh, in my eyes, they were stared by the neon light that split the night. Takže pondělí nemůžu. Ne. Já jsem dělala. No. Tak v úterý? Jo, to bude asi nejlepší. Jo, dobře. A v kolik ho mám přivést? Tak on to zvládne tramvají, viď? Co to zvládneš? Jasně. No, dobře. Hele, a teďka víkendy. Jo. Od 20. jsem na školním výletě, tak to si ho nech asi klidně díl. Jo, píši si to, Marku? Jasně. Jo. No, tak jo. Jo, já tam mám nějaký focení, ale zase půjdu potřebovat někoho, kdo mi bude nosit stativ, že? Jasně. Tak a od pondělka, to bych se zase vzala k sobě. No tak to určitě, jo. To už ho budu mít plný zuby. To je super. Jasně. Tak na nás. Zdravíčko, Marti. Sončo. Tak. Na nás. Na nás. Ano, dobře, tak si vezmu plavky. Bez plavek. No tak jo. Promiň, pejsku, promiň. Co chceš? Na to zapomeň. Ano, kokříku? To je jo.
won't come around here no more. Don't come around here no more. Whatever you're looking for. Marku? Jsi v pohodě? Nazdar! Nazdar. Co to je? Systém. Ty dvě si myslí, že mě zahnali do kouta, ale to se přepočítali, ti venky. Šereně se přepočítali. Ha, ha, ha. Dobrý večer. Co tady děláš? Slavím naše výročí. Žádný výročí nemáme. Máš být do čtvrtka u Soni a já čekám návštěvu. Chápu. Tak jenom tu kaši sněste co nejdřív. Byla by škoda, kdyby vystydla. Hezký večer. Dobře, můžeš zůstat na večeři. Večeři. Nic víc. Prosím. Víš, od té doby, co praskla ta nešťastná věc se Soňou, tak... Nešťastná věc. Podváděl jsi mě s ní, to byla nešťastná věc? Co potom bylo to mezi náma? Tragédie? Ne, vztah. Který ty jsi zničil. Úplně. Totálně. Na kaši. Já vím. Nemůžu to vzít zpátky, ale... přece jenom bych to chtěl nějak napravit. A jak? Najdeš si nějakou novou? Tlačí? Všechno jí to vynahradíš? Chtěl bych s tebou mít dítě. Marto, vezmeš si mě? Po večeři. Je, po večeři. Byla ve sprše. Můžu dál? Jasně, pojď dál. Jasně. Děkuju. Tak co, kde je? V práci? Předpokládám. Tak to dobře. A co je? Udělal ti něco? Jenom přemýšlím, co dál. Jako... co dál s ním? No. Jo, jo. No tak nic, ne? Co s chlapem, který tě podrazil? Ten už jiný nebude, hele. No, tak to mi nemusí říkat. A já už kolikrát ani nevím, co jsem na něm viděla. A toho znáš podstatně kratší dobu než já. Já nesnáším ty jeho keci. A ten humor? Humor? Já jsem se smála jenom ze začátku a ze slušnosti. Přesně, přesně, já taky. Jenže on to pak pořád opakoval. A myslel si, jak je vtipný. No a co teprve v posteli, viď? Vy už spolu spíte zase? Ne. Myslím tě potom všem. A vy? Ne. Blázniš. Fajn. Už nešla? Marie, mě je líto. Neměla nás vyrušit.
Měli bychom jí to říct. Tohle není fér. Vůbec nic netuší. To je jedině dobře. Umí být docela hysterická a to teď nemůžeme potřebovat. Pořád si na tebe dělá právo jenom proto, že byla první. Mláčko, až se vezmeme, tak vůbec nic nezmůže. Proti tomu se nedá argumentovat. Ale co ten byt, ve kterým bydlí? Že ti na ní napsaný. Nebude nám dělat problémy. Martě, ať si ho nechá. Přece ji nemůžu poslat do světa s holým zadkem. Přece jenom jsem s ní 2 roky žil. Nemůžu ji poslat do světa s holým zadkem. Vydržíš to do soboty. To víš, že jo. To víš, že jo. Čau. Kde jsi celý den? Zítra to propukne. Co? Systém. Zítra se žením. Ne. A na který radnici? Víš, jaká je výhoda tajný svatby? Romantika? Taky. Ale hlavně se to obejde bez rodičů a s minimem hostů. Cože? Dufek s Hájkem? Jistě. Jsou levní a diskrétní. A proč ti nejdu za svědka já? Ty nemůžeš. Proč? Protože ty nás oddáš. No na to zapomeň. Borisi. Nikdy. Aha. Dobře. Dobře. Co Natálka? Klape vám to? Je skvělá. Taková hravá a pozorná. Citlivá, čistá duše. Ona je miláček. Jseš rád, že jsem ti ji pomohl zbalit? Samozřejmě. Zvládl bys to bez mě? Bez kamaráda? A já to bez tebe taky nezvládnu, kamaráde. Tak, kde jsme to skončili? Ale fuj, je to přece romantická svatba. Pardon. Pane Bože, který dáváš život, děkujeme ti za lásku Marka a Marty. Děkujeme ti za to, že se směli sešli, že se směli potkat a rozhodli se jít životem spolu. Prosíme tě, ať jejich láska trvá navždy. Co Bůh spojil, to se máme kocej naučit nazpaměť? Dělej, nebo to nezbaští. Člověk nerozlučuje. To by přece nebylo překvapení. Tak, já si povedu. A přijedeš brzo? Že jo, pozor. Tak jo, tak pusu, pusu. Pusu, pa, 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 pa. A to prdele. Miláčku, ty jsi nádherný. Děkuji. Já jsem nejšťastnější muž na téhle planetě. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. To je bigamie. To bys musel být kněz. Jaký to má smysl? Když to manželství nebude platit, tak to tvou situaci stejně neřeší. My nechceme, aby platilo manželství. My chceme, aby platilo to, co ti v tom svatebním rouši před svědkama podepíšou. Je to uznání mýho finančního vkladu do těch bytů. Myslíš, že se závojem na ksichtě si to budou pročítat? Marku, to je podvod. Ne, to je systém. A satisfakce za ten jejich teror.
Jinak bych z nich nic nevytřískal. Je. Ukáž. To je z bílého zlata? Ne. To je z holešovický tržnice. Borisy? Natálko. Ahoj. Musíme jít, za půl hoďky nám to jede. Aha, je, já... Víš, já teď zrovna nemůžu. Já jsem Markovi slíbil, že mu pomůžu. Ne? Ale naši na nás čekají, máme výročí. Máme výročí. Výročí? Co jí je? Jaký si to vychováš, takový to máš. Ha? Dneska nám jsou 3 měsíce, ty jsi na to zapomněl? Ale... No, tak hele, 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 Natálko, ano, tady kamarád potřebuje pomoc, tak snad ty a tvoje maminka můžete pochopit, že přijedu až zítra odpoledne, ne? S Bohem! No, tak to už trošku přehání, ne? To teda jo. No a co mám dělat? Mám jít za ní, nebo... No mazej! No. No. Marku, je pryč. Co mám dělat, já? Mám jít za ní, nebo? Neponižuj se. Ráno moudřejší večera. Radši si pojď probrat harmonogram celé zítřejší akce. Ale... Musí to šlapat jako švýcarské hodinky. Takže. Pozvala jsi Soňu? To není vtipný. Co když na tebe něco pečeme? A pečete? Jí zavolej. Až po svatbě. Chyba. Já si tě totiž beru jenom kvůli tomu byt. Ukážeš mi aspoň ty prstínky? Bez všeho. Blbec. Tak co? Jsem na místě. Výborně, Borku. Natálka se ozvala? No, právě že ne, docela mě to děsí, protože... A, skvělý. Máš tam Duvka s Hájkem? No, ještě ne, možná, že... Prosím tě, změna plánu, já jsem zapomněl prstínky v kanclu. Potřebuji, aby si dojel pro Martu na Kamenickou 34, dovezeš jí na místo, sejdeme se tam. No, a proč to neuděláš ty? Protože nemůžu riskovat zpoždění celé akce, aby to Soně nepřipadalo divný. Tak pro Martu pošli jenom taxíka. Musíš to být ty, aby si náhodou se Soňou nezavolali. Musíš to pohlídat, chápeš? No dobře, ale já už jsem v kostýmu. No, to je skvělý. No, Marku, ale co jí mám říct? Prosím tě, ty už něco vymyslíš, jo? Drž se. Čau. Oh, čau. Tohle pak má být ředitel. Mari, tak co? Všechno v pořádku. Marta právě odfrčila k rodičům. Nemá o ničem ani tušení. Chuděra. Miláčku, promiň, prosím tě, ano? Pa. Čupka. Důvku, jste to vy? Všechno v pořádku? Ano, jsem to já, všechno v pořádku. Jsme v Libuši, akorát Hájek nemá... No boha, co děláte v Libuši? No, hrajeme petánk, přesně podle plánu. Máte být ale na Letný. Prý máme být na Letný. Já jsem ti říkal, že máme být na Letný. Ne, ty říkal, že máme být na Vyšehradě. Důvku. Ty jsi říkal, že bereš diář a máš to tam... Důvku, prosím vás. Ty jsi měl brát diář, já jsem měl brát koule a pivo. Poslouchejte. Jo, a kde je to pivo? Ticho! Okamžitě se přesunte na Letnou podle plánu, jasný? Jasný. Takže se přesouváme na Letnou. Víš co, já se přesunu na Letnou, ty se přesuneš pro 2 piva, no? Bože, to jsou ignoranti! Na Letnou, Duvku, na Letnou! Já vím, já jenom myslím, nevadí, že Hájek nemá občanku, ale má pas. Nevadí, hlavně, že má nějakej do... Jo, děkuju, nevadí. Do prdele.
Ano, lásko? Marti, mohla bys mi vzít ze saka na věšáku občanku? Jasně, miláčku. Děkuju. Haló, haló? Porucha. Vyčkejte příchodu obsluhy. Prdele. Ježiš, to je debil. Pochválen buď Ježíš Kristus. Až na věky. Idiot! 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 Jaký je jste vlastně vyznání? Jezuita. Jo. No. Že máte na sobě oblek jako evangelik. Teď už ano. Dlouho jsem s tím bojoval, ale nakonec jsem dezertoval. Konvertoval. Přesně. Tady mi zastavte. No moment, ale Marek říkal, tedy pan inženýr hovořil o tom, že svatba má být na Letné. Nejdřív si potřebuju něco ověřit. Počkám raději ve voze. Potřebuju svědka. Tak to snad někdo nahodí, ne? No, no, teda Hájek s Dubkem jsou na nějaký svatbě. Co vy? Já jsem původně houslista. Takže jestli to není ani moje, ani tvoje, znamená to, že je tady ještě nějaká třetí. To je úplně zbytečný, ten kretén to nebere. Zkoušela jsem to už několikrát. A nebývá tam obvykle uvedeno jméno matky? Ježiši, no jasně, že bývá. Já jsem úplně blbá. Jak se ta kráva jmenuje? Nováková. No tak to je výborný. Těch bude v Praze tak 500 000, ne? No to je pravda, sestro. Má přítelkyně například také Nováková. Přítelkyně? Mm-hmm. 1994? Mm-hmm. Tak ona je ročník 1994. 1994, Nováková pomlčka nad. Dál to tam není. Nad, no co to je? No, to zřejmě znamená prenatální snímek. Hm? No, jakože se to té Novákové ještě nenarodilo. Mohu? Dovolíte? Děkuji. Ano. Nováková pomlčka nad 1994. Ano? Moment. Takže za NAT je tečka. Ano? Takže to nebude žádná latina. Ano? Ten hajzl. Ten hajzl. Ten hajzl. Ten odporný hajzl. Hajzl, hajzl, hajzl. Marta,
Tak jsem to vypnul, zapnul a je to. A už to vím, datum početí připadá na 13. června. No, a to už jsme ho vykopli. Jo. To bydlel u nás. No takže je to jistý. Jo. To je hajzo. Člověk mu poskytne azyl a on tohleto. Jo, pane vrchní? Ještě jeden kyblíček. Jistě, pane Faráři. No. Takže, tvoje přítelkyně s ním otěhotněla. Jo. Zjistili, že se dřív nebo později provalí a nebudou mít kde bydlet. A proto ten podvod s dvojitou svatbou. Jo. Noce, aha. Tak proto se poslední dobou tak divně chovala. Jo. No jestli je. Ale ona se se mnou schválně pohádala. Abych mu pomohl z vás vytáhnout ty byty. Ty byty? A proto se mi od čereška neozývá. Ne. Humus, co? To je hnusnej hnus. Já už ji nechci v životě ani vidět. Hm? Moment. A něco mi vibruje. Co to je? To je ona. Co mám dělat? Já vím. Neponižuj se. Neponižuj se. Prosím. Jo. Ty hajzle! Víme všechno! A ty jsi skončil! Ty podrazácký holo, vole! Pardon. Hajzle! Ano, Natálko. Dej mi prosím Borise. Ale on tady není. Jak to? Vždyť kvůli tobě nejel k našim, tak on mi lhal? Ne, to určitě ne. Já myslím, že je určitě na cestě za tebou. Je s nějakou jinou a ty ho kryješ. Natálko, já... Všichni jste stejní. Borisi? A můj pokoj, jestli mi je prázdný. Svět je jenom hodinový hotel. Borisi? Borku? Co se tady děláš? Prosím. Vy máte odvahu? Potom všel jsem ještě přijít? Prosím. To je, co se děje? To je ona! Borisi, co to máš na sobě? Kdo to je? Co se stalo? Co se stalo? Co se stalo? Hele, tohle se stalo. Není vám hamba? Já tomu vůbec nerozumím. Je to váš ultrazvuk nebo ne? Ano. Ano. Ne? Tak zjel se, že? Tak ona to ještě přizná. Jak ho může to takhle trápit? Co tady tak zve? No, výborně. Bezva,
Tak neměl bych vám dvěma uvolnit postel? Je to přece naše postel. Je moje. No? A naštěstí. A ty se koukej zbalit. Co blbneš? Vydrž hubu. Kdo to je? Moje bývalá. Táhněte o co oba. Ale já čekám dítě. A porodit ho budeš muset někde jinde, holčičko. Kdo je ta druhá? No, to je taky moje bývalá. Že se nestydí si ho přivíst až sem? Já? Podívej se na sebe. Nic jsem s ním neměla. Tak proč jste naší posteli? Protože jsi těhotná. Já čekám tvoje dítě. Uznávám, že jsem to přehnal. Omlouvám se, bylo to ode mě nefér. Děkuju. Takže chceš být sám? Jo. A je mi jedno, kde budu bydlet. Klidně si ty byty nechte. Marie, nejsi sám, kdo jednal nefér. Promiň. Díky. Víš, jak jsi začal mluvit o tom dítěti? Jo, to jsem přehnal. Tak jsem vysadila antikoncepci. Prosím. Já taky. Prosím. Tak co? Ještě chceš být sám? Tak co, klape vám to? Ale jo, pár věcí se muselo přehodnotit a doladit, ale jo. Takže ti to takhle vyhovuje? No, samozřejmě. Co to je? Přemýšlel jsi o tom nápadu? Marku, tohle jsme probírali nejméně stokrát. A ty nechápeš, že by to bylo výhodnější pro vás pro volba? Po všech stránkách? Ale já jsem šťastný ženatej. A jedna žena mi úplně bohatě stačí. Pak jsem tě nic nenaučil. Bohu dík. Naštěstí tady roste mladá, nová, nezatížená generace. Pane řediteli, byl byste tak laskav a šel otevřít dveře? No. To bude Erik. Rozjíždíme takovou menší softwarovou firmu. No, ale táta. Dzień dobry, ja szukam Marka.